Vážné dámy a pánové, vítejte kanál Dvěpětní deník, moje jméno je Tim a dneska jsme na demonstraci Česko na prvním místě, kterou organizuje Jiří Vrábel. Na této demonstraci je mnoho různých lidí. Máme tu vlajky KSČM, vlajky Kotlebovy LSNS, ale taktéž i vlajky Rasí, což je poměrně zajímavé uskupení lidí. Můžete si taktéž všimnout, že na mě je tričko, který říká, dobré nápady nevyžadují násilí. A doufám, že to budou respektovat i naši debatní oponenti v této demonstraci. A všechny rozhovory můžete najít na Hero Hero. Dávejte like a odběr a díky moc. Čau. Otázka na vás. Co tady děláte, proč demonstrujete? No, demonstruju proto, protože chci, aby na celém světě byl mír a nesnáším válku. Jsem pacifista, jo, už jako malej za komunistu jsem uznával Johna Lennona a podobné jako věci a prostě nechci prostě válku. A protože už něco pamatuju, tak vím taky jednu věc jako, a můžu porovnávat, protože jsem zažil i minulý režim, jo, že Amerika vůbec není svatá a na pohádku o agresivním a zlým Rusku a hodným a spravedlivým západě na to už prostě nevěřím. Nevěřím na to. A proto tady jsem, protože chci mír. Mír. A mír je to, že se neposílají zbraně a že se hledají cesty na smíření. Diskuze, dialog, jednání a tak dále. To prostě dneska není. A tohle, co třeba dělal za kubánský krize, dělal to Kennedy. A dneska to Američani dělat nechtějí. Mm-hmm. Takže ta špína, to něco špatného, je z toho západu z Ameriky. Tečka. Mm-hmm. Můžeme se tady, jak říkáte, že důležitý je dialog a diskuze, tak proč se potom nevede dialog s tou druhou stranou, že proč se nesnažíme jako s nima bavit taktéž, ty, kteří tam mají ty ukrajinské vlajky? No, já jsem se s nima pokusil bavit a oni se mnou bavit nechtějí, že jsem proruský, že jsem dezolát, že jsem chci mír a že se prostě se mnou nebudou hlazat, že jsem blbej a že tomu nerozumím. Mm-hmm. Takhle oni jednají s náma. A přitom tam jsou kolikrát mladí kluci, jo, který o válce, o míru a o těch problémech světovej vidí akorát od klávesnice z internetu, že jo, kdyby byli ve skutečných problémech, tak by byli posraný strachy. Možná, jestli můžu říct ještě jednou otázku, že pokud by teda nastalo mírové jednání a Zelenský by si sedl s tím Putinem, co by se z toho jako vylezlo, jak by vypadal teda ten mír? Na tohle to já nedokážu jako odpovědět, protože jsem obyčejný člověk a politika, jo, je strašný prostě, jo, to mě naučil život, jako, že jo. A svět ovládají prostě ty mocenské korporace, ať to je západ, východ, jo, prostě, a já prostě do toho nevidím, ale důležitý je, aby jsme byli prostě v míru. A proto tady na ty mírové demonstrace jsem. A co se týká toho míru, toho jednání, tak když máme teda toho prezidenta, s kterým já nesouhlasím, jako jo, protože z hlediska vyššího principu mravního není možný, aby po 30 letech, po sametové revoluci, byl prezidentem komunistický, prostě bývalej nějaký rozvědčík, prostě propagátor toho totalitního systému. Tečka, takhle to prostě být nemůže. Z hlediska vyššího principu mravního. Já nejsem teda Čech, tak mě když tak opravte, ale z toho, co vím, tak Česká republika měla to mírový, nebo o České republice se vedlo mírový jednání v roce 1938, to byly ten Mnichov, že jo, Mnichovská dohoda. To se nevedlo v Čechách, ale. Nesně, o nás bez nás. No, to bylo v Německu v Mnichově. A proč by teda potom my jako Češi měli vést, nebo se snažit dosáhnout míru na Ukrajině s Ruskem, když je to otázka jejich svobody a ne, že proč my by se měli rozhodovat o tom, co se děje na Ukrajině? Moment, já si myslím, že to je zástupná válka, že to je válka západu Ameriky proti Rusku, jako jo. A protože my jsme v té střední Evropě a jsme prostě jako na hranicích mezi tím východem a západem, proto si myslím, že by to bylo strašně dobrý vyjednávací místo a kdyby ten náš nový prezident chtěl něco udělat pro svět a pro mír, a to teda klobouk dolů, kdyby to udělal, takže bych chtěl prostě mluvit o míru, vysvětlete se na válku, začněte jednat o míru a bude to v Praze prostě. Udělejte něco, ať je na světě klid a mír. To bych klobouk dolů na to, že toho prezidenta přímo nenávidím. Okay. A volil byste Babiše, nebo koho byste volil jinak? Já jsem nevolil ani jednoho, protože z hlediska vyššího principu mravního není možný, aby po 33 letech po sametové revoluci prostě byl prezident, někdo doměl společný něco s tím minulým režimem. A nevadí vám, že tady jsou komunistické vlajky všude, jako na té demonstraci KSČM a tak dále? Protože jsem proti tomu systému a proti té válce, jako jo,
na jednu stranu mě to vadí, protože o komunistech si myslím svý, ale na druhou stranu zase jim, že se musíme, nejhorší je to Fialový, ten Brusel a to na to, a proto se musíme k tomu všechny spojit. Pak můžeme jednat, co chceme každý, jako, že jo? Ale aby jsme to shodili, tak musíme všechny nějak spolupracovat a být proti tomu. Jestli jsem komunista nebo to, prostě to už je věc jiná. Samozřejmě mám vůči ním výhrady, jako jo? 50. léta a tak dále, jo? Co stají s náma dělali, pamatuju to jako student, jako jo? Ale prostě musíme být prostě na jedné palubě prostě proti tomu systému. Dobrá. Já moc děkuji za příjemný rozhovor. Hezký den. Máme tu europoslankyni a zároveň předsedničku KSČM, paní Kateřinu Konečnou. Můžete to, co tady děláte vlastně v rámci té demonstrace. Ale koho bys volil teda teď dneska teda v tom případě? Nejednoznačně SPD. Tak teda, rád bych se vás opýtal, máte pocit, že je tato vláda v Česku momentálně fašistická? Ano, mám. Proč? No, jak se chová. A co znamená, že se chová fašisticky? No jako vůbec nemyslí na lidi, jo, to je prostě neříká nic, jo, co bychom potřebovali vědět, všechno tají, no prostě katastrofální. Jo. A to je teda fašistické? No tak, jak se to veme, že jo. Teda se čisto pýtám na to, že či teda můžeme tvrdit o někom, že je fašistický za předpokladu, že či to je vůbec správný termín? No, asi ne, no, ale... Čiže skôr to myslíte tak, že... je nesociálna, nemyslí na nás. No tak to určitě, no. To určitě. No. Čo si myslíte, že by mala robiť, aby to bylo lepšie? No tak, tady ta vláda to neurobí vůbec nic. Jo, to prostě, vy to vidíte, demonstrace, každou chvíli nějaká demonstrace a nic se nezmění, furt, jenom myslí na sebe, jo. Prostě no, rozumím, a že čo jsou nějaké ty konkrétné kroky, která by podle vás mala ta vláda spravit, aby to bylo lepšie? No tady jako, u tý vlády fakt nevím, co by mohla spravit. Takže čo očakávate, že by mohla byť tá správna zmena? Že zmena toho parlamentu, že by tam niekto iný prišiel? Alebo... Tak, jo, odstoupení. Kto by to mohol byť? Tak tady je to... To je ťažký, no. Čiže je tu teraz nejaká nádej vôbec, aby sa to zmenilo? Tomu práve moc nevěřím, no. Protože ať tam bude kdokoliv, tak se mi nezdá, že bychom se za někoho měli líp. A máte aspoň nějaký nápad, že kde na světě to funguje, tak aby to stálo za to? No, tak podle mě ve Švýcarsku. Ve Švýcarsku. Čo to robí? Čo je ve Švýcarsku například lepší jako u nás? Alebo teda u vás? No, tak tam, když to tam, no myslí si tam víc na lidi, jako jo, jak v důchodech, jo, o sociální zabezpečení, no prostě je to tam lepší. A nemyslíte, že vo Švajčiarsku je možno aj tým, že tí ľudia majú inú finančnú gramotnosť, majú viacej investícií? Majú, jo, samozrejme, majú. A prečo to nie je tuto v Česku? Neviem, to, na to vám neodpoviem, to fakt neviem. Protože, či to potom nie je možno problém niektorých ľudí, ktorí zle investujú peniaze, alebo inak zle sa s nimi nejakým spôsobom správajú a tým pádom majú potom menej úspor a sú nespokojnejší a preto chcú zmenu? No to určite, no, za prvé majú menší platy, že? Oproti Švajčiarsku. Pardon? Za prvé mají menší platy, oproti Švajčiarsku, že? No, to sa zhodneme, samozrejme. A hlavně tady se hrozně krade, jo. To je prostě na tom na prvním místě, no, tady je to samý zloděj. Dobře, zatím mi to asi stačí, děkuji vám pěkně, pěkný den prajem. Českou nezávislost, proto aby jsme měli soběstačnost, aby jsme si mohli dělat v zemní republice, co chtěli. A teďka nemůžeme? Říct, co chtěli. A teďka nemůžeme? Můžete si říct, co chcete, pustíš si televizi, je tam Fialovi a jak to všechno zvládá. A co zvládá? No, jak děti, to já vím, že nikdo nechce děti. Děti se rodí, až když jim je 30-40 let. Dřív se děti rodily, když vám bylo 20. Já jsem měla první dítě v 17. Neříkám, že to je nějaký zázrak, ale dřív se děti rodily v 17, ve 20. Teď z kobolu chodí jenom lidi, anebo jsou single. Není žádný ale kontakt ale, mezi lidma. Ale to je jako jejich rozhodnutí, v kolika třeba jako letech chcemi. Je to jejich rozhodnutí, ale... Co je špatně teda? Ta populace stárne, oni chtějí daně, ale kdo to platí? Platí to ten, kdo vyrostl za Husáka. To je český občan. To byl hrozně silný ročník. Jo. A teďkon ty lidi odcházejí do důchodu a místo toho, co by mohli jít do důchodu, tak půjdou s prominutím do protože budou makat do 68. Jestli nějaký balíček nebo nebalíček, oni pořád něco říkají a pak je to úplně jinak. Tak jako o tom to je, chápeš to? Rozum. A to se mi nelíbí. A co je teda to řešení? Co je jako konstruktivní řešení pro tuhle situaci podle vás? Poslechni si Švihlíkovou, ta má řešení. Já nevím, jak to přesně řekla, nejsem ekonomka, ale řekla, že miliardy odcházejí z České republiky, protože to mají nadnárodní společnosti, které danějí v cizích rájích, stejně jako danějí všichni podnikatelé, a nejenom podnikatelé, ale všichni ty, co mají prachy nahoře. Fiala, kde má
kde má Barusky nějaký ostrovy, podporuje nějaký ženy. Proč nepodporuje český ženy? A jak to myslíte, on má jako místo někde jinde, kde daní pan Fiala, nebo jak to myslíte? Já nevím, jestli někde daní, ale vím, že podporuje nějaký barmský ženy, ale nepodporuje český ženy. Podporuje snad nějakou porodnost, řekl, že jsem pozve, nebo teda přišli sem, a že máme podporovat. My je samozřejmě podporujeme, já nejsem proti nikomu, ale jak je chtějí podporovat? Na úkor nás? Ano. Oni se vůbec nemají vyřešený, oni nemají vyřešený, jestli sem chodí někdo pro dávky, nebo jestli si to bere na černo, mají nějak spočítaný, mají nějak, jako my jsme měli sčítání lidu, ale oni si nějak sečetli nějaký ty, co sem přišli. A co by bylo na tohle podle vás řešení? Měli by tady každý být nějak jako testovan něčím, nebo? No už ze začátku je měli mít pěkně, hezky, zapsaný a seřazený. Jakože ještě jo, před válkou? Jo, seš na tom špatně, ne, když sem chodili, ne před válkou, když začali utíkat před válkou. Tak prosím, ať utečou, ale sem chodí i lidi, kteří nemají nic s válkou společného. Tam, kde se bojuje, ať utečou, ale tam, kde se nebojuje, tam ať pracujou. Dobře, chápu, tak děkuju. No pochopě, až budu. Já nevím, jako neumím mluvit, nejsem žádnej diplomat, ale ekonomika naše není žádný růžovým peříčku a celý stát je rozprodaný. Já vám řeknu takhle, přestat dotovat válku zbráněmi a my chceme mír a tečka. Takže dotace jsou špatně? Ano, zbráněmi. Posílat zbraně určitě. Ano, zbraně je to špatně, protože tak se nekončí nikdy válka. A jak by ta válka měla skončit? Prostě domluvit se, sednout. Ale Putin se nechce domluvit. A vy jste ho zeptal? Tak já říkám, co se jakoby děje. Ale on se nechce domluvit nikdo s nikým. Když to chtěli zařídit, že se domluvěj, tak to Johnson odmítl. No a když se teda nechce nikdo domluvit, tak jako co je teda to řešení, ale? Jakože to asi není chyba jenom jedné strany nevím, tím pádem. To já nevím, co je chyba řešení, no právě. Tak proč jsou všichni najednou? No právě řešení, abyste mluvili o míru a bude se jednat o míru, a nejenom válka. A jak by se mělo teda ale přesně jednat o tom míru? 24, jednička, furt, válka, no neposílat tam zbraně, Fiala jednou řekl. Kdysi dávno, že tam poslali zbraně ještě před Ukrajinou. Jako proč? Když tam ještě předtím, než začala válka na Ukrajině. Řekl, že tam poslal zbraně. Bylo to v rozhovoru. Jako ne, já jsem si to nevycucala v prstu. Můžete si to najít na internetu. Takže pokud by se teda neposílali vůbec žádný zbraně na Ukrajinu, tak by se jako najednou změnila situace? Ano, změnila by se. A jak by se začaly změnila? By jednat o míru. O míru, jo? Takže pokud by se Ukrajina nemohla... Ježišmarja, dejte pokud. Prostě jednat o míru a tečka. Hotovo. Jedná no ale takhle jednoduchý to asi není. Ale vy to víte, jo? A vy to víte? Já nevím. To není jednoduchý? Ale já jsem to netvrdil. A co bys udělal ty? Tak pro mě tahle situace samozřejmě jako asi jako trochu náročnější. Takže než říct... dokud tam posíláme zbraně, jsme v pohodě. Až bude mobilizace, budeme tam posílat svý chlapy, tak to bude taky v pohodě, jo? A pokud bychom třeba dám situaci, naše Česká republika by neměla žádný zbraně a zautočilo by na nás nějaký jiný stát. Ale my žádnou armádu ani zbraně žádný nemáme. Promiň, že jsem ti skočila do řeči. Pořádku. My chceme naopak ta smlouva nás do té války nebo do toho konfliktu ještě víc zatahuje. Ta smlouva, která byla teďkon napsaná a je připravená k podepsání. Ta nás k tomu ještě víc zavazuje a bude nás to ještě víc stáhat do té války. To není naše válka. Tu vedou Američani s Rusákama přes Ukrajinu. Ale tak protože my jsme nejblíž, tak se teď se to rozšíří, tak to povedou i přes naše území a dál. A povede to Amerika proti Rusku, aby oni si na tom vydělali. Oni jsou prominutím někde, protože jsou zadlužený a vždycky každá válka vytáhne každý stát z nějakej. A už jsem skončila. A už ne tebe. V prvom rade zaujímavé na tričko, že diktuje nám teda Európska únia, že čo máme robiť? Prosím? Že či nám diktuje Európska únia, co máme dělat? No, ja to vnímam jako, že EU patří pod Spojené státy americké, je to taková prostě tajná, neviditelná okupace Spojenými státy americkými. Rozumím, čiže aj Spojené štáty nám rozkazujú, čo máme robiť? Áno. A akým spôsobom teda? Jednoduše vystoupit a nebýt prostě pod jejich nadvládou, no. Jo, ale Baltuska, že jakým způsobem nám diktují, co máme dělat? Co máme dělat, tak to třeba, že máme podporovat Ukrajinu, například máme nenávidět každého Rusa, co existuje na světě. On je Rus a já ho mám rád. Já taky. Fakt? Miluji Rusko. Dobré, čiže
máš pocit, že si nutený do toho, aby si nenávidel Ukrajinu? Áno. A nenávidíš do toho? Ukrajinu nemám rád. V poriadku. A máš teda, cítíš, že si bol do toho donútený, alebo? Byl jsem do toho donucený. Mně předtím Ukrajina vůbec nevadila, ale potom, co se teď tady děje tou americkou propagandou, tak ano, už mi vadí. Čiže lidé jsou vyslovně nuteni do toho, aby věřili něčemu, čemu naozaj nevěří. Mně nevadí jako Ukrajinci jako obyčejní, ale mě vadí třeba Zelenský a podobně. Dobře, ukrajinská vláda. Rozumím. Jen k jiným otázkám. Myslíš si, že by Česko mělo podporovat Ukrajinu finančně nebo zbraněma? Ne. Proč? Protože se tam zbytečně vyvraždějí v Doněcké a Luganské oblasti obyčejní Ukrajinci, kteří jsou třeba proruský. A čiže my posíláme zbraně na to, aby se Ukrajinci zabíjali navzájem? Ano. A neposíláme jich na to, aby se bránili před, povedzme, před ofenzivou, která jde z Ruska? Ne. Za mě ne. Prečo? Proč? Tak já nevím, protože všichni... No teď nevím, co na to říct. Můžete se přidat, když chcete. Tak tady, ať. Tak víme, jak probíhal rok 2014, že? A co se stalo v roku 2014? No tak se tam vyvražďovali navzájem a já si myslím, že by si bratři mezi sebou měli udělat pořádek a nikdo by se do nich neměl cpát. Mělo se pomoct ženám s dětma. A my vidíme tady v České republice, kolik zde máme mužů a když to vezmeme, že mají mobilizaci, tak se ptám, proč my posíláme zbraně a sami nechtějí bojovat za Ukrajinu. Jako pokud vím, tak veľa muselo ostať na Ukrajině, právě nemohli jít do zahraničí, proto aby tam ostali bojovat. Takže verím, že tam těch úplně je dost, kteří bojují s těmi zbraněmi. Ano, ale je tady spousta, kteří nebojují, že jo? A proč jsou tu? Určitě utekli před válkou, ale problém je, že tady máme nárůst kriminality. A za to můžu... Když dělají Ukrajinci ty problémy, tak můžou za ně... Tak prirodzene, keď robia Česi nejakú kriminalitu, tak za ňu môžu aj Česi, ale že sú to Ukrajinci, ktorí spôsobujú ten problém? Když udelá problém, tak za ňu môže a nemyslím si, že potom celoplošne to potom spadá samozrejme i na ty chudáky, že tady bude proti ním vedený, protože když sem utíká a nechce sám pomáhat svým lidem, což se tady děje, ono to totiž není černobílý. Vždycky to má několik mnoho příběhů dohromady. Já sama mám mezi letitý kamarádky a neberu, že někdo je Ukrajiny, že je špatný, to v žádném případě. My vždycky mluvíme o politici. To zlo vždycky dělají ty loutky. To je velký problém. A kdo jich teda ovládá? Je tam nějaká jedna konkrétna osoba, skupina osob, alebo je to nějaký větší celok? Já si myslím, že tady hlavně je problém, že celoplošně lidi jsou ateisti a tohle je válka ďábel proti Bohu. To je ta pravda. To je to, co se tady zastírá. Čiže ďábel je ta loutka? Ďábel se chtěl vyvýšit nad Boha, to se mu nepodaří. Ďábel bude odsouzen do pekla. A kdo je teda ten ďábel? Ďábel je ďábel. Ďábel je ďábel. A tohle ďábel je teraz na nějaké konkrétní straně, alebo? Ďábel je na straně vždycky zla. Zabíjení. A kdo je teda zlo? Zlo je zabíjení. Aha, či tu nie je nějaký konkrétna zlá strana, že, či to bude Rusko alebo Ukrajina. Kdo se k tomu podřídí, zabíjení je vždycky zlo, ať je to z jakýkoliv strany. Dobre, rozumiem. Máme ešte poslednú otázku. A to je, že či si myslíte, že za predpokladu, že by na Česko zautočila nejaká cudzia krajina, či by nám ostatné štáty mali posielať zbrane? Ak by sme nemali ako Česko zdroje na to, aby sme sa chránili sami. To je otázka, jestli vy si zasloužíte, aby vás někdo napadl. Nikdo nenapadne jenom nějak z nějakého důvodu. Vždycky to má nějaký příběh. Někdy bohužel to mají zdroje. My víme, že Amerika napadala a udělala 252 válek. A říkám, neobhajuju žádnou válku. Válka je vždycky zlo. A že lidi poslouchají ďábla a nechali si od nich vymýt mozek, je problém lidí, že jsou ateisti. To je velký problém. Rozumím, ale tak dobře, teraz zoberme, že hypoteticky by si Nemecko povedalo, že im vlastně patria... Ale nás přece napadlo. Ano, že se to napríklad zopakuje, ano. Hej? Že či můžeme očakávať, aby, ak by nás napadlo znova, takže či by nám mali ostatné štáty poslať peniaze, ak by sme sa nevedeli ubrániť sami? To je otázka, po kom by sme chteli pomoc. Povedzme, že od partnerov, ktorých máme teraz, Európska únia alebo podobne.
Já bych nechtěla pomoc od Evropské unie. Prečo? Aj za predpokladu, že by to znamenalo, že ztratíme územie? Ano, protože když věříte v Boha, tak nemůžete ztratit území. To je jenom vymejvání mozku, co si myslí člověk, co tady vlastní. Já to mám jinak, tohleto. V poriadku, dobře, zatím rozumím. Ještě na teba se obrátím s tou otázkou. Ano. Teda, či si myslíš, že za predpokladu, že by na nás zautočila, teraz na nás akože na Česko, že by zautočila iná země? Či by nám ostatné štáty mali posílat zbraně? Tak záleží za mě, jaká je to země? Jaká je to země? Povezme, že je Slovensko. Slovensko? No tak asi jo, protože my nic tady špatného neděláme. Česko prostě normální země, kde se normálně žije. A tady by to bylo trošku něco jiného, no, než na Ukrajině. No tak je, teda, že čo to teda mení na věci, teda či by nám mali alebo nemali posílat ty zbraně? Prosím? Co to mění na věci, že by nám měli nebo neměli posílat zbraně jiný krajiny? Povezme Slovensko nebo jiný krajiny Evropské unie. No tak peníze... Co je na tom zlé? No tak já... Především se tím zabíjí, no a... A je jedno z některých, je to zbraně. Ale berme teda pod otaz, že na nás zautočila jiná země, my se neumíme bránit a chceme pomoct od ostatních. Tak je to v pořádku si pýtat, se ptát pomoci od ostatních? No tak... To je už je trošku něco jiného, ale na Ukrajině se totiž normálně nežije, no. Hlavně v té Doněcké a Luganské oblasti. Takže proč si to teda nezaslouží v Čechách? Oh, prepač, na Ukrajině. Pardon, já jsem strašně přizvukaj. Proč si to nezaslouží na Ukrajině? No, tý zbraně. No tak protože se tam především zabijí v Doněcké a Luganské oblasti Ukrajinci prostě s proruskou orientací. Hlavně se má tady mluvit o míru. To je důležitý. Tady se začalo hned zbrojit a má se mluvit o míru, což je dneska nadávka. Když chcete mír, tak to je dneska urážka. A považujete za mír to, že by jsme Ukrajinu prestali podporovat? Tím pádem by Rusko prebralo jej území, prebralo jej vládu a občanov, že to je mír, alebo? Oni si to měli vyřešit mezi sebou. Jako my jsme si... A ako vyřešit? Jakože diplomaticky? Samozřejmě. A nebyly tam pokusy? Byli, ale vzájemně se zklamávají ty lidi. A musím říct, že nikdo není schopen pořádně říct, o co jde, protože nikdo u těch schůzek nebyl. Nikdy. Takže můžeme mít na to pouze názor nějaký, ale pravdu nebudete znát. Já říkám, že pravda je, ďábel bojuje proti Bohu. A tohle je, že lidi postavou proti sobě, aby se lidi nenáviděli. No, že zasaďme to do kontextu dnešního, kdy... Objektivně, jak přestaneme podporovat Ukrajinu, tak naozaj padne. Je to v pořádku? Ale ona padla, to je nejskorumpovanější stát a teď půjdou na nás. To je ten problém. A nemyslím, půjde na nás? Ne, teď nemyslím Rusové, teď myslím toho ďábla, půjde na nás. No. To je ten globalismus, kde vlastně on žije z toho, že se lidi nenávidějí. A vlastně to nemá ani smysl pro něj, jenom zabíjet. A nemáte pocit, že možno aj takáto demonstrácia podporuje to, aby jsme se nenáviděli, aby jsme nenáviděli Ukrajinců a podobně? Hele, lidi se nenávidějí v rodinách, nenávist je mezi lidmi 2000 let. 2000 let to vládne ďábel. A když tady nebyli Ukrajinci a Ježíše ukřižovali, taky to byla nenávist. Upavlovali nám husa. Lidi se nenávidějí 2000 let. A teď přijde doba, kdybyste si přečet Bibli, že přijde den soudu a odnesem to všichni. A bude jedno, jestli je to Rus, Ukrajinec, Čech, kdokoliv. A dobré. Každý za sebe může proto něco udělat, ale musí věřit v Boha. Dobře, rozumím. Už máme veľa materiálu od vás. Děkujeme vám velmi pěkně za rozhovor a prajeme pěkný den. Že jakoby, máme tu reprezentativní demokracii, to znamená, že jednou si prostě odhlasujeme nějakou jakože, republiku, vládu nebo stranu. Ale nikdo z těch stran, které to teďka podepsali z vlády těm lidem před volbama, neřekl, že budou odhlasovávat něco takového. Tak v čem je to reprezentativní? No, tak jakože, asi už jenom kvůli tomu, že nastala válka, že jo? To je, jakoby, je to... Ale ty vojáci, tady ta smlouva je minimálně na 10 let a nedá se vypovědět. Chcete mi říct, že tady spolíháme, že vláda si myslí, že tady bude pro Boha válka dalších 10 let?